Ahoj děti, na straně 9 pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Ještě zopakuji. Přečti z názorní a úlohu vyřeš. Takže nejdříve jdeme číst zadání slovní úlohy. Přečteme společně. Prosím se mnou. Dvanáct žáků se rozdělilo do skupin po dvou žácích. Kolik skupin žáci vytvořili? Co si beru? Ano, nejdříve pravítko, protože než začnu oslovní úloze vůbec uvažovat, automaticky potrhnu otázku. Tak a to máme čtení za sebou, co teďka? Znázornění, což znamená doplnit tady zápis a ještě znázornit. Tak celkem žáků informace je hned tady na začátku. Celkem žáků 12. Mám je tady připravené. Je tedy správný počet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobře, je. Žáků ve skupině. Hledám informaci. Se rozdělilo do skupin. Jo, tady. Po dvou žácích. Takže žáků ve skupině. Vždy dva. No a já to tady tak udělám. Takže paní učitelka řekla, děti, postavte se. Do skupin po dvou, ona to možná řekla jinak. Děti, postavte se do dvojic. Takže takhle nějak se postavili do dvojic. No a kolik skupin žáci vytvořili, tak se na to jdeme podívat. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou dvojici. Tak, teď jsme z toho vypočítali pomocí znázornění, ale ještě by to chtělo příklad. 12 dětí se rozdělilo do skupin po dvou, děleno dvěma, rovná se 6. A teď se vracím k otázce, kolik skupin žáci vytvořili. Žáci vytvořili 6 skupin. Tak jdeme napsat odpověď na začátku věty. Výborně, velké písmeno. Tak a je tam slovo žáci, co je měkká souhláska měkké i tak. Žáci k druhé pomocné lince. Vysoké písmeno velké, že jo? Ne až nahoru. Tak, zaci. A bych neměl kam napsat háček. Žáci vytvořili. Tak pozor, na to tam je samý i, se musím podívat. Pov tvrdý, řeměká souhláska, to bych taky už věděl, ale l, pol tady na konci měkké, takže to nechám takhle. Tak, vytvořili a budu opisovat. Vy vo ři li vytvořili, vytvořili. Li. tak a teďka jsme vypočítali šest a skupin jo, když nevím, jaké i se tam píše tak hledám slovo, kde to je napsané tady je skupin, nějaké i skupin říkal jsem nějaké i tak, tak Výborně, zkontrolujeme. Tak, takhle. Žáci vytvořili 6 skupin. Máme to, dobře. Ale teďka mě napadá, že ta odpověď by klidně mohla ještě vypadat jinak. Těm skupinám, jako když jsem tady dělal to znázornění, Stoupání učitelku, jak říkala, tak jsem říkal dvojice, že jo? Takže tady by klidně mohlo být napsáno: Žáci vytvořili šest dvojic. Jo, protože dvojic je měkká souhláska. Protože těm skupinám, které, které jsou vytvořeny takže jsou. Dělený po dvou, vytvořený po dvou žáci, se říká dvojice. Takže žáci vytvořili šest skupin, anebo žáci vytvořili šest dvojic. Záleží na vás.